To je jednou z forem volnočasových aktivit, které tady nabízí rodičovské centrum maminkám a dětem. V podstatě přínosem toho cvičeníčka je, že se děti naučí samostatnosti, v koordinovanosti pohybu, cvičí nejdřív s maminkama, aby se zaklimatizovali a potom časem už cvičí sami a předvádí maminkám všechno, co se naučili. V podstatě je to taková menší předpříprava na kolektivní život ve školce. Není to žádná profesionální činnost, je to spíš takový amatérismus. Děti učíme říkánky, básničky, písničky, které jsou propojené s pohybem. A na závěr vždycky si uděláme takovou malou pohybovou hru, která se vlastně završí malou dobrotou. A myslím si, že děti to baví a zvu všechny maminky s malýma dětma, aby se přišli na nás podívat. Cvičíme každé úterý od 9:30.